piči, nepozadej se, tam ho bloky, že kažle jsou. Jdu cvaka. Vy jste někdo před byl? Ne. Ne, a taky jsem to slyšel. To někdy to bylo. To je ty tři stromy. Však on tu stojí vedľa nás do piči. Ja som došiel na pol metra k nemu, ja hovorím, to tak svieti slnko na ten krík, alebo čo to je? To tu týpek stál. Čo ti jeme? Pol metra od neho som bol. Paráme, to neťukaj ze stredí jediný týpka. To neťukaj ze stredí jedinýho týpka. Ty pičo, vole. Nesím si mňa ty náhodou? Ne. Já jsem dvojka. Nemění se to? Ne, já jsem furt dvojka. A já jsem to na něj kropil už dřív, on si ještě přebyl a pak mě zabil. Já jsem sedmička. No, snad by mě, myslím, trojka. Že to napište do chatu, cokoliv. Ale to píše trojka. Jenom se... To píšeš jenom sobě, ale můžeš to vědět. No, mě to napíš jenom sobě. Au! Tak jsi jednička. Nekrvácím, ale totálně mu postřelili. Já jsem to vole narodil a zase se v herkách cítil. Je mrtvý. Já nekrvácím, ale mě totálně dostřelali. Ej, a stále mi klesá život, takže pravděpodobně krvácím a nevidím to. Ne, už je to pohodě. Krát jsem úplně nepochopil, Aero, ty jsi umrel? Jo. Tak k čemu mešra? Čemu je morfín? Nevím vlastně, já bych si... jsem z jeho a stejně chodí po straně jako předtím. No, spavnul jsem se ve stejným lese. Ty jsi tady? Ok, jsem vypnutý. Jsem toho, co tě zabil. Hele, tak já jdu zase k těm sandbagům.